Díky. Pojďme tam mám hodně. My takhle zůstáváme po koncertě vždycky sedět. Já tak šmátrám v paměti ještě. Má někdo nějaký dramaturgický nápad? Rajky jak hovado nebo jo? Rajky jo. Snesete rajky? Jo! No, kytarový techniky, to na to my nemáme, no. Aspoň vidíte, že to neflákáme, jo? Že to bylo fakt... To je nějaký Auschwitz, ta struna. Nebo nějaký Auschwitzový, už dvě, aha. Ne. Já se nechci vytahovat, ale já jsem jednou v Uherském Hradišti přetrhl dvě najednou.